Mince s příběhem. Ve Zlatých horách na Jesenicku je ručně vyrábějí už 16. rokem. Letos tu vznikly i medaile pro mistry světa v rýžování zlata, které se uskuteční v závěru srpna. Pokud má klient nějaký svůj znak nebo má už nějaké logo vytvořeno, tak my to potom realizujeme. Jedním z těch případů je právě i to logo pro mistrovství světa v rýžování zlata. Mince tvoří pro města, obce i státní instituce. V trezorech a archivech teď mají přes 3000 razníků. Ročně vyrobí v průměru 100 000 mincí. Stroj se pustí, vloží se tam střížek, nastaví se tlak vodný k vyražení té mince. No a potom se spustí ten stroj, který tu minci vyrazí, vytáhnete, potom se vyhodí ta mince ven, zkontroluje se ta ražba, jestli není poškrábaná, no a odloží se a razí se další mince. Kromě medailí na mistrovství světa v rýžování zlata vyrobili pracovníci mincovny i produkty pro další významné události. Tato pamětní mince k 800. výročí založení zlata.